Byli jsme na mistrovství světa na Madejře, na laser runu, biatle, v triatle. Víceméně vracíme se s velkýma úspěchama, protože tam se nám podařily týmy, velké umístění. Jedna část výpravy nám tam bohužel teda ještě musela zůstat, protože dneska šli laser run, ty přiletí za 2 dny. A vlastně byla to celá všichni zástupci z České republiky v rámci 5 boje. Co všechno jste posbírali za medaile? Já jsem koukal, že jsou ověšení 4-5 medaile. Máme tam mistryni světa v juniorech, mistryni světa v kategorii U19, mistra světa v juniorech, byli tam ve družstvech, tam byli v 11, ve 13, ve smíšených štafetách. Opravdu jsme obsadili, co jsme mohli. Ty výsledky, ty medaile, které jste popsala, už vypovídají sami za sebe. Je tam někdo, kdo vás vysloveně překvapil, že jste nečekala, že třeba tak zazáří? Měla jsem tam překvapení jednoho chlapce, tamhle, který závodil v U19. Podařilo se jim vyhrát v týmech a potom svěřenkyni jednu, která se stala mistryní světa. Co vás čeká v nejbližší době? V nejbližší době nás čekají naposledy teďko příští týden v sobotu poslední kolo Českého poháru a malá cena Dukly, která proběhne v neděli. Že jsi mi nezabila mého syna, na kterém jsem pracovala 2 dny. A tady máš bábovku na ráno, protože je půlnoc a nemáš co. Jo, jo, jo. Dávaj, podrž to. A protože mi bylo líto, že si žádnou medaili nedostala, tak jsem ti jednu dneska řekla. Prvý to nejlepší premiéra, co máš. Děkuji. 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 Děkuji.